Dobrý den, jmenuji se Zuzana Rosenberková a jsem makléřkou realitní kanceláře Domov v Berouně. Ráda bych vám touto cestou představila byt 3+KK s balkónem v samotném centru Berouna. Bytový dům byl zkolaudován v roce 2010 a nachází se 3 minuty chůze od historického centra města. A nyní se můžeme jít na byt podívat. Byt o velikosti 3+KK s balkónem, komorou v bytě a sklepem má výměru 77,9 m čtverečních. Veškeré zařízení, které zde uvidíte, je součástí kupní ceny. Doufám, že se vám naše videoprohlídka líbila a budu se těšit na případné setkání s vámi.